posloucháš Ice Cream na rádiu Spin 962 FM. Pokud chcete pozdravit.
the shit in the diaper. That's why man don't lay me down with the cypher. Same for the younger, the little bike rider. Tell him on the mission, give him a score diver. Tell him to lick shots, he's a diver. Let's see who comes out a survivor. Show you the ease of a younger, the rider. Young baby father, still a provider. Bees in the pocket and everything's liver. To put a couple shells inside her. Don't let me get old. Slucháte Ice Cream Show na rádiu Spin. Like a sport without no rules. Man, I'm running without no rules. Dnešním hostem je Royalty. You and your team ain't got no rules. You're a pussy, old blood, you ain't got no rules. Swimming in the deepest end of the pool. Get caught with the deepest end of the tool. If you fuck around with the man, them you fool. Just like the Twin Towers, you fool. We got no more towers over all, man. We'll send your head top over the wolf. We try fuck around with the dirty stang. I'll come around for dirty shang. Ready for the war like 30 times. Ready. I'm chilling in the alley. Hugging the ling on my lap and they're ready to put on the valley. No diddy valley. You'll be a memory like Camden Pally. I don't care if you come with a couple man. Okay. I don't care if you come with your galley. Cause I'm still gonna pull out the smiley. And that's just to make an impression. I'm gonna give you a whole food depression. I won't knock down this is the first session. I'm a big man, I'm no adolescent. So I'm gonna show man a teach man a lesson. Learning since I'm a western. With a sniff from western class. There's no print on a weapon. Love get none of that brand new section. Další věc z Royaltyho vlastní produkce. Řekl bych, že možná i víc jak půlka každého jeho setu jeho vlastní produkce, tak jak to má vypadat. Vy hlavně přijďte zítra do bunkru, do cover placeu. Kde proběhne speciální Royaltyho set spolu se mnou na majku. Takže i tohle je Royaltyho vlastní produkce. Vy určitě znáte tenhle track. KTB, Easy Please Me. Musel jsem si vyžádat rewind. Royalty zítra v bunkru, dneska na Spinu. Tak jsem se právě dosl, že záznam bude ještě dneska. Je s náma Judan No TV ve studiu, takže určitě uvidíte i videozáznam.
Takže tohle je naprosto exkluzivní royalty o produkce. Troufám si říct, že v Čechách tyhle ty bomby můžete slyšet poprvý. Zdravíme Fuse, který to celý nahrává. Magda zdraví Mirka a Čadila, který slaví narozky v bunkru. Zdravím Kalamanziho, dokouři mi. Dokouři mi trochu, ale. Poslední věc od Royaltyho. A poslední už možná poznáváte. Alice už si tady jede trošku hlavičkou. Takže já děkuju našemu dnešnímu hostovi, kterým byl Royalty. Vy nezapomeňte přijít zítra do bunkru a ve čtvrtek leďte zase Ice Cream Show na rádiu Spin. Mějte se fajn, dobrou noc.